Dobrý den, dneska to bude historie města Londýn. I když existují důkazy o několika britských osadách na území nynějšího Londýna, první větší obec se zde roku 43 založili Římané a nazvali Londýnium. Byla ale také kolem roku 61 vypálena při útoku vojska keltské královny Budici. Obnovená osada pak velmi dobře prosperovala a významem předčila i Colchesterem. V druhém století v době největší slavy zde žilo asi 60 000 obyvatel. Do 7. století vybudovali anglosasové novou osadu nazvanou Londonwich. Asi 2 km proti proudu od proudního římského města v místech současného Covent Garden, ústí řeky Flat. Francouzský spisovatel Jules Verne dokonce i vlastně, když napsal vlastně knížku Cesta kolem světa za 80 dní, tak vlastně to se právě odehrává v Londýně. Dokonce se v Londýně ještě odehrává další příběhy, například Sherlock Holmes a další povídky. Takže tak, dominantou Londýna je katedrála svatého Pavla, potom hodinová věž Big Ben. Dokonce v průběhu první světové války přednášel v letech 1915 až 1917 na zdejší londýnské univerzitě pozdější první československý prezident profesor Tomáš Garrigue Masaryk, poctivý rodák z moravského města Hodonín. A ještě se zde nachází Buckinghamský palác, což je sídlo královské rodiny. Tak to by bylo pro toto video všecko. Já se s vámi loučím a zatím ahoj, pěkný den přeji všem.